Potkáme se na molu na druhé straně ostrova. Důležité, aby ses neprozradil, takže budeš muset nejdřív oblast zajistit. Dobře. Hej, co to bylo? Co se tady stalo? Kontakt ztracen! Ne, ale učím se fakt rychle, když po mně někdo střílí. Komunikační síť je vyřazena. Bude jim trvat hodiny, než obnoví systém. Než se jim to povede, měl by se pohybovat mnohem snadněji. Jsem s tebou spojený přímo, takže naši komunikaci to neovlivní. Takže ty mi říkáš, abych něco zničil, čímž odlákám pozornost od něčeho, co jsem zničil předtím. Geniální. Sakra!
Ty v té košili! Mám tě! Musíš být Jack. Odkud to víš? Čekal jsem tě. To děvče převezli. Nastup si. Schovej se. Pokud tě uvidí, jsme oba mrtví. Kdo nás uvidí? Ani nechtěj vědět. Budu například.